Jo, takže WhatsApp lidi, zdravím srdečně nové videa a dneska budu natáčet další pokračování z naší série Minecraftu. Takže v dnešním díle bych si chtěl tu postavit dům a v minulém díle jsme našli irony a diamant, což jako moc dobrý. Moc děkuju za úspěch na minulém videu, bylo tam asi 5 nebo 3 zhlédnutí, což je náhodou na začátku youtubera dost dobrý a fakt moc děkuju, takže moc děkuju, prostě. Tak, najíme se a o sebe jsme mohli jít rovnou natěžit nějaký to dřevo. A tak no. Tak, ještě tady rychle musím slomit zvuk, ať vám to tolik to nedělá to. Hluk, no to už je možná trošku hodně. Tak. Dobré. Tak. Jdeme se tady natěžit dřevo na náš nový dům. Minule jsme našli to železo 38 a diamant, což je hodně zajímavý. A jestli byste chtěli nějakou sérii, třeba ze starších verzí, jestli jsou tady nějaký OG hráči, který to prostě hrajou a baví je to, tak pak udělám takovou anketu, jakože na shortu, nebo napíšu to do komunity, jestli byste to chtěli nebo ne. A můžete tam napsat, jestli jo nebo ne, a já to podle toho vyhodnotím a pokud to natočím, nebo to nenatočím. Takže asi tak. Jestli vás baví creepypasty, tak můžu taky dělat na creepypasty. Jako fakt není problém. Asi tak, no. Tak, myslím si, že bychom už mohli rovnou jakoby stavit ten barák. Tak, ještě se naplápnem. Arme. Takže. Začneme asi rovnou s těma plenkama. Ten barák nebude moc pěkný, ale to já moc stavit totiž neumím. Ale myslím, že pro vás to jakoby mohlo by stačit. Takže asi tak. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Dobré. Tak, paráda. Máme tady základy. Tady musíme ještě na tu podlahu udělat místo. A rovnou můžeme jít na to, takže tady uděláme dveře. Tak, bude to takový klasický barák. Někdy bychom samozřejmě mohli udělat i jiný a větší, lepší a hezčí. Což myslím, že by to bylo dobrý. No a samozřejmě fakt jako ještě jednou moc děkuju za prostě podporu minulého videa, že jste se na to aspoň koukli. A tak no, takže moc teda dřeva nemáme, ale to vůbec nevadí, můžeme jít totiž natěžit další, ale chtěl bych si udělat kamennou podlahu. Takže já chci mít aspoň pevnou, tyjo. Chce, jako nevím, jestli bude úplně pěkná, ale myslím si, že bude. Takže asi tak. Dnešní díl bude čistě o tom, jak se stavím dům. Takže s tím počítejte, tady nic jiného dělat nebudu. Aha, to vede do jiné kývky. OK. Tak. Tady se. A tady už máme to kámení. Takže v pohodě. Dobře, dobře. Natěžíme na tu podlahu. Nevím, kolik bude stačit, třeba 35 asi, jestli by to šlo. A
Třeba nám ještě něco zbyde na nějaký nástroje další. Tak, máme 35. Najíme se. A jdem. Tak. A zbylo nám. Paráda. Takže rovnou bych si tam pak i přestěhoval ty věci. Ať to tam máme, že jo? Tak. Aha. Tak. Aha. Tady si těžíme ještě tohle. A jdeme to přestěhovat domů, takže uděláme si novou postel a ji vysvětla tu klasickou červenou, protože mi přijde taková prostě old school a hezká prostě. No, prostě klasika. No, červená postýlka. Jo. A my jdeme natěžit rovnou další. No, vlastně bychom ještě nemuseli jít těžit jakože to dřevo, ale mohli bychom se tady ještě udělat tu jednu pec. No a ještě tady nějak poupravím, ať to tady není tak hnusný. Aspoň teda ten interiér. Chtěl bych se tady udělat smoker, což není zase tak těžký. Takže jdeme na to asi sehnat materiály. Takže budeme potřebovat ještě jednu pec. A pak je tady, myslím, i Blast Furnace, která se vlastně craftí z ironu. No, to si taky můžeme udělat, ale to až vlastně v příštím díle, to už asi dneska nestíneme. Ale asi tak, no, takže tady máme jednu pec. Paráda, se dáme prozatím do čistky. A jdeme natěžit další materiály. Takže asi tak. Tady to zase vezmeme přes tu kejvku. Tam byl kopr. A my jdeme rovnou, takže tak, no. Ty vole. To je ta obrovská kejvka, aha. Ne, to je vlastně ta jiná, ne? Čat. To je další obří kejvka? Ty kokos. To je fakt, tyjo, to je fakt gigantická. No. No se pak ještě vydáme pro uhlí, protože vůbec nemám uhlí. By se mohli asi aj sehnat jakoby tady. No. Kaž. Tady uhlí. Není. Jo je? Tak dobrý. A rovnou se, že nemají uhlí na torčky a na vypalování, třeba těch ironů například. No a v příštím díle si uděláme ten full iron set, takže můžete se těšit. A pak asi půjdeme těžit ještě ty diamanty, ať to máme full diamond set do nedru. A prostě nevím, myslím, že to vyjde tak na 40 dílů tady ta série asi, nebo možná trošku míň, možná 20, nevím. To záleží, jak se nám to bude líbit a jaký tady na tom budou ohlasy, že jo, takže asi tak. Máme 21 uhlí, což bohatě stačí. A nemůžeme zahodit, to je nám k ničemu. Jeden cobblestone. A jdeme rovnou nahoru. Tak. Paráda. Tak, jdeme. Tady máme rovnou ty stromy. Ty jsme nedotěžili, takže dotěžíme. Jejda. Rovnou dotěžíme. To už se zapadá. To už se zapadá. To tady teda hrajeme už docela dlouho. Nevím jak dlouho, 10 minut zhruba. Asi natáčíme, nevím. A tak. Super, super. Natěžíme ještě to. A budeme dodělat náš house. Ještě tak jeden strom, ať tady nemusíme zase chodit. Ale tak rovnou si můžeme tady vzít ty písky na glass painy.
Si nevíte, co jsou glass pane, což asi víte všetci, ale tak jsou to takový prostě menší skla, no. No, tak 24. Tak, paráda. Tak, půjdeme se ještě vyspat rychle. Tady to video bude trošku delší, ale myslím, že asi příliš nevadí. A najíme se. Tak. Super, super. Tak, jsme doma. Spíme se. Tak máme ten krupáč v ruce, to je docela hustý. Rozkraftíme, ne, počkat, ještě budeme potřebovat. No vlastně, čekat. Jo, tak. Pojďme nahoru. Jsme mohli udělat střechu. Tak, postavíme náš dům. Tak, postavíme mu střechu. A můžeme pak tady klidně ještě třeba pěstovat nějaký zvířata, nebo tak něco. Nebo ne pěstovat, prostě chovat. Jo, chovat, to je to slovo. Tak, uděláme si tady ještě tak, to je hezký, super. Máme tady tohle ještě, vypečeme na ty okna, rovnou se tady ještě vykraftíme teda tu čestku, ať máme ten house kompletně hotový. Já to samozřejmě dám do druhé pece, aby jsme měli to rychlejší. A jo, jak se tomu říká? Ten smoker jsem chtěl vykraftit, tak tady to máme rovnou, ty 4 logy. Dobrý, a ještě musíme získat pár kamenů a bude to. Takže asi tak, no. Tak. Myslím, že jsem z mála českých youtuberů, začátečnických, který teďka zrovna natáčí Minecraft. Protože už se Minecraft nenatáčí moc. Jenom nějaký youtubeři to natáčejí a to je třeba T-Bow nebo tak. Takže asi tak, no. Jo, tady vytěžíme ještě tohle. A tak T-Bow natáčel creepypasty, to mě dost u něj bavilo. Takže asi tak. A smoker. Jo. Jedeme, nemáme Optifine, no nevadí. Tak až tady vyjde Optifine, tak asi ho dám a ty skla budou mnohem hezčí. O, to už nemusíme vypíkat. Jeda. Tak, paráda. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jak jsme si postavili náš nový dům. A mějte se dobře, hezký den. Dávejte like, odběr, pošlete to všem. A čus, dámy a pánové.